peklo, tak to udělal Stroužek. V rollbooku to nebylo naznamenaný, takže horizont, prostě jedeš, valíš, nic nemáš, tam žádný problém tam nemáš. No, teď jsem se hned zavěděl, jsem to řečiště. Ahoj všem, tak jsme po 8. etapě, dneska 850 km v rukách. Maratonská etapa super, s klukama jsme si večer ještě popovídali, pokecali jsme se, zasmáli, což je super. A ráno jsme stávali brzo hned do etapy, nicméně dneska etapa byla zajímavá, začátek se mi vůbec nepovedl a hlavně se mi nelíbil, ty řečiště nejsou úplně moje. A na devátém kilometru tam prostě, jak tam stejkali, jak tady byly záplavy, stejkali tam z těch hor ty, tak vymleli různý koryta a tam byl takovej hub, kde prostě jsme jeli rychle a za tím hubem bylo vymletý koryto, který jsem prostě trefil, zabrzdilo mě to, ostupačky mi nohy udělali, takhle se mi prolomili dozadu, bolí mě hodně pravá noha, nicméně 50 kilometrů jsem to fakt jako vydechával, nevěděl jsem, co bude, jestli zastavit, nezastavit, jet. Jak jsem to nějak jakoby rozhejbal, trošičku jsem zatnul zuby a dojel jsem tu etapu, dojel jsem ji na solidním, skvělým 11. místě. To je prostě bomba. A potom jsem měl přejezd, nicméně zítra máme volný den, já budu nohu dávat dokupy, ledovat, masírovat, nevím, co ještě s ní dělat, aby jsem byl ready, protože děkuju vám všem, vy mě tady k tomu, dá se říct, nabíjíte, abych se dal dokupy, takže já se budu snažit dát maximálně udělat, abych se dal dokupy a držte palce a děkuju za všechno, co s námi prožíváte.